Navštívíme letošní nejzajímavější mikulášské jízdy. V legendách se podíváme na mohutné Bismarcky řad T419-0 a 1. A v úžasných návratech se zaměříme na kotoučové brzdy. Pár dnů po Vánocích vás vítáme u prosincového vydání magazínu Pozor vlak. Doufáme, že byl Ježíšek bohatý a že si v kruhu rodiny užíváte pohody. Ovšem pozor, přátelé, vyslekněte si svetry a namažte se krémem s vysokým ochranným faktorem. Ne, nezbláznili jsme se, jen se v první reportáži přesuneme do parného léta 2022, kdy jsme čelili úpalům a úžehům, abychom pro vás natočili zajímavé reportáže. Dokonce i ty neplánované, což je dnešní první reportážní kousek. Tak jo, zkusíme to nakolenit, jo? Nemám rád kamení. Akupunktura. Pamatujete si na reportáž o papírovém, dálkově ovládaném modelu Lukáše Vykydala? Abychom ho natočili v důstojném prostředí, požádal kamaráda a současně modeláře Roberta Dujku z Biskupic, zda by štáb Pozor vlak mohl přijet natáčet na jeho zahradu. Když jsme tehdy v létě přijeli na místo, bylo hned jasné, že o této soukromé a veřejnosti nepřístupné zahradní železnici musíme neplánovaně natočit samostatnou reportáž. Vítejte tedy v království Roberta a Pavlíny Dujkových. Do zahradní železnice jsem propadnul už někdy před 25 lety s tím, že jsem začínal s tím v paneláku, jezdil jsem dokola v obýváku za postelou, kde to šlo. No a teďka až před 7 lety teprve jsem si splnil sen a začal jsem to tvořit v rodinném domku na zahradě. Takže ta trať se staví nepřetržitě v podstatě 7 let a teďka už máme délku kolejí asi 70 metrů, je tady 33 výhybek s tím, že je to jednokolejná lokálka s výhybnami, kde se vlaky můžou křižovat, ale jezdí se jako v reálně od někud někam. S tím, že ta trať začíná v dolní části zahrady, přejíždí potom napříč dvůr a končí v horní části zahrady. A ta stavba pořád nekončí. Pořád pokračujeme, kam to jde. Manželka mě s tím výdatně pomáhá, už tomu propadla taky. Takže to taková super, takový super souznění. Dostala jsem se k tomu díky manželovi, kterého jsem vyměnila za toho prvního, protože ten nebyl úplně podle mých představ, ale na podruhé se to povedlo a jsme spokojeni oba a realizujeme se. Mně se to líbí, mně se líbí ta práce okolo, neustále vlastně udržovat chod, jak v chodu koleje, rostlinky okolo, máme tady i rybníček, takže i rybičky, je to stálá činnost, stálá údržba, musí to člověka bavit hlavně. Měřítko je to, říká se tomu G, já tvořím sasky, úzkokolejky, mám vozový park, takže to tomu v podstatě odpovídá. Celkově lokomotiv máme ve sbírce asi 50, takže plánujeme nějakou galerii do budoucna. Moje oblíbená je Amerika. Tu máme po dědečkovi, tu jsme zdědili, manžel ji digitalizoval, upravil, aby krásně jezdila, takže tu mám ráda. Mašina by měla být k vidění na Aljašce, do dneška jezdí a je ze 70. let. Modely zahradních železnic mě chytili natolik, že když jsme s manželkou, ke které jsem se přestěhoval, řešili, čemu se dál věnovat profesně, tak jsme zbavili velkou odvahu a otevřeli jsme si prodejnu tady s těma modelama. S tím, že chytáme další vášnivý zahradníky, kteří tomu úspěšně taky propadají,
A to natolik, že až jdou peníze, tak mají snahu prodat i manželku. Připravujeme další část tratě, která naváže, kde budeme mít velkou vesnici s kostelem. Dalším plánu je zubačka, která povede zase opačným směrem, bude stoupat blíž k domu, odkud bude navážet vozidla na tuhle zahradní železnici. Je tu rychlý přehled událostí na železnici. Trať Olomouc-Uničov je prvním úsekem v Česku s výhradním provozem vlaků pod nejnovější verzi ETCS, tedy jednotným evropským zabezpečovačem z produkce AŽDD s radioblokovou centrálou umístěnou v Olomouci. ETCS výrazně snižuje riziko selhání lidského faktoru při řízení drážních vozidel i vlastní dopravy. Všechna hnací vozidla, která na tuto modernizovanou a elektrizovanou trať od ledna 2023 vjedou, budou muset být vybavena mobilní částí ETCS. Trať je navíc plně připravena na zavedení automatického vedení vlaku ATO pod dohledem ETCS podle nejnovějších specifikací. Pokud bude zaveden tento systém, trať bude efektivněji využita s úsporou elektrické energie o zhruba 30%. Nový typ francouzské vysokorychlostní jednotky TGVM dorazil do Česka na testy na zkušebním okruhu výzkumného ústavu železničního v Cerhenicích. Nový typ dvoupodlažní jednotky s názvem Evelia Horizon se od předchozí verze liší designem čela jednotky o 20% nižší spotřebou, možností rekuperace energie při brzdění a také tím, že má o 140 míst více, přepraví tedy až 740 cestujících. Loni omezení provozu a letos úplné zrušení. Hovoříme o trati Městec Králové Křinec, na které Středočeský kraj přestal objednávat vlaky s odůvodněním, že jde o málo využívané a neefektivní železniční spojení. Králové městecký okrašlovací spolek proto na sobotu 10. prosince přichystal rozloučení s provozem místní lokálky, která letos slaví 140. výročí ve formě jízd smutečních vlaků. Kraj říká, že se to nahradí autobusy. Je otázka druhá, jakým způsobem ty autobusy budou navazovat na vlaky. Středočeši tento model realizují tím způsobem, že samostatně řeší vlaky a samostatně řeší autobusy. Nikdo si nezamyslel nad tím, jakým způsobem v podstatě řešit integrovanou dopravu jako celek. Ale celkově nás to mrzí, že ta trať končí. Třeba už si z Městce nedojedeme vláčkem do Svidnice. Můj dědeček, vlastně pradědeček, kvůli tomu, aby ta trať se tam přivedla, zrušil 5 rybníků. Máme pro vás dvě knižní novinky. První s názvem Odcházející železnice napsal Lubomír Zavadil. Kniha se zaměřuje na hnací vozidla z produkce ČKD, škodovácké lokomotivy první a druhé generace, ale také na motorové vozy a elektrické jednotky. Publikace mapuje vývoj, provoz a hlavně dožívání těchto vozidel mezi lety 2018 až 2022 od výtopny Cheb až k východoslovenským prekladiskům v Čiernej nad Tisou. Kromě komentovaných fotografií můžeme v knize najít i zajímavé texty. Mohu zmínit například vzpomínku pana Vlada Kavčáka z rušňového depa ve Zvolenu, který se ohlédl na dožívání pomerančů v tomto depu. Dále pak můžeme v knize najít vzpomínku pana strojvedoucího instruktora z Černé nad Tisou Štefana Borisy, který zazpomínal na přijímání širokorozchodných nulkových čmeláků v roce 1983, kdy s nimi dělal TBZ. Jednou z nejtěžších fotografií byla ta lokomotivy řady 350, kdy vylezly v nových nátěrech inventární čísla 002 a 020 a mně se na pětkrát nepodařilo mašinku nafotit. Až po domluvě ze železniční společností Slovensko se mi podařilo vyfotit jednoduše natočně domácího depa v Bratislavě. Co všechno se dá zažít na kolejích?
O tom pojednává kniha Jana Rotrekla Honzíkovy cesty, vlak vedoucí z loukostu, vydavatelství C-Press. Napsal jsem ji jako takovou vzpomínku na mou kariéru, kdy jsem 8 let pracoval jako vlak vedoucí u žlutého dopravce. Inspirací mi byly knížky několika českých letušek, které napsali jejich zkušenosti s létáním. A já jsem potom hledal v knihovně, v katalogu, jestli něco takového podobného bych našel, třeba i o vlacích. A nic takového jsem nenašel, že by někdo napsal nějaké zážitky s cestujícími o tom, co všechno se dá ve vlaku zažít. Je to knížka plná vtipných historek. Myslím si, že čtenář se u toho zasměje, uvolní. Obě dnes zmíněné knihy si můžete zasoutěžit v závěru tohoto vydání magazínu Pozor vlak. Teď si ale prozradíme výherce vytištěného 3D modelu slovenské Strely v měřítku 1:25. Vyrážíme za jeho autorem Michalem Brožem, který vám odpoví na minulou soutěžní otázku, kolik kilogramů s přesností na 0,2 místa váží model, o který jste soutěžili, a také, kdo je výhercem. Spotřeba filamentů pro výrobu tohoto modelu bylo něco přes 3 kg. Čistá hmotnost modelu je 2,64 kg. Výhercem se stává Milan Leitman a já vám blahopřeji a doufám, že se vám model bude líbit. Ruku na srdce, mít dětský věk a zažít na Mikuláše něco podobného, zůstala by za námi jen žhavá čára. To ovšem neplatí o dětech, které se zúčastnily akce Mikulášské jízdy 2022 na trati Sokolov Kraslice, kterou ve spolupráci s dalšími organizátory připravil železniční spolek Klub M131-1. Ale hezky všechno po pořadě. Nacházíme se na Sokolské nádraží, kde dnes 3. prosince se koná již 28. ročník mikulášské jízdy, která se stala tradicí původně jako okresního formátu, dnes už snad nad okresního formátu, kdy naši cestující jedou na zastávku Hřebeny a potom takovou túrou na zříceninu hradu Harterberg a s kulturním programem. Dneska nás táhne 405.7, 111. plzeňská, veřejnost zná pod názvem Šlechtična. Železničáři říkají 405.7. Jedná se o rychlíkovou lokomotivu, která je vyrobená z roku 1947. Návštěvníci na celé trase, vlastně, když vystoupí z vláčku dole, tak tam můžou navštívit první peklo, můžou se vydat na hrad, tam je vlastně další peklo, nějaké občerstvení. Tamhle mám nějakého zlobivce, to už já poznám. Tak pojďte další, pojďte do pekel. Kudržka, teď umíme, že jo? Ale čertovi odpověď neumíme. Dorotka Máchalová, já jsem tě poznal. Opravdu? Ano. A pak vlastně cílová stanice je tady, na tom pohádkovém dvoře, kde vlastně děti dostávají balíčky. Kukačko už neplakej, kukačko už nekukej, má palenko neplakej. Vidíš, jak jsi jízdy dostancoval, šerty. Tady už jeden balíček, poprosíme. Jeden balíček pro tebe máme. Přišel jsem asi 6-7letý kluk a já jsem se ho zeptal, jestli mi řekne básničku nebo zaspívá písničku. A on říká, já vám zaspívám písničku. A vybalila Rammsteiny. Děti jsou úplně perfektní, ale maminky. Maminky, ty zlobí. Přijeli jsme z Chodova, moc se mi tady líbí, je to tady krásně ozdobený. Mikuláši, čerti, anděle. A co se ti tady líbilo? Líbila se mi čerti. Čerti, andílek. A andílek. A Mikuláš. My chodíme, už jsme po třetí, no a co nás zaujalo? Jízda vlakem, že jo, to je krásný. Thank you.
Krásná akce, co říkáte? Podívejme se ale i na další mikulášské jízdy, tak jak je zachytili naši diváci a fanoušci, za což vám děkujeme. Například Jan Karásek natočil mikulášský parní vlak z Brna do Oslavan ve stanici Moravské Bránice. Video Vojty Nekováře zachycuje mikulášské jízdy v Praze se čtyřkolákem. Tyto fotografie pořídil Lukáš Ganz z neveřejné mikulášské jízdy pod Žibskou Střelou pod vedením pana Šafránka. Velmi povedené video se podařilo natočit Michalovi Toflovi z mikulášských jízd na trati Karlovy Vary Mariánské Lázně. To je také krása. Mikulášský vlak na trati Liberec Česká Lípa na kouzelném viaduktu v Novině. Autorem je Štěpán Walter. Roman Sigmund zavítal s kamerou na švestkovou dráhu na mikulášské jízdy zakončené ohňostrojem ve stanici Třebenice. A ještě jedna akce. Záběry čertovského vlaku z Berouna do Vápenky, Čertovy schody v režii Kladenské dopravní a strojní nám poslal Radek Schauer. Nezbývá, než poděkovat všem našim diváckým reportérům za dodané materiály. Ahoj všem. Doslova revoluční lokomotivou pro vlečkový provoz v podnicích těžkého průmyslu se ve druhé polovině 80. let staly mohutně Bismarckové, řad T419, 0 a 1. Jak by také ne, když se přímo na jejich vývoji podíleli i hutní závody. Dnes jsme si s kamerou na jednu z těchto lokomotiv počíhali na vlečce závodu Vítkovická doprava. Když v 70. a 80. letech minulého století potřeboval některý z československých průmyslových podniků zakoupit motorovou lokomotivu, neměl obvykle jinou možnost, než zapsat se do pořadníku výroby řady T448-0 v pražské ČKD. Těchto ryze průmyslových strojů bylo v letech 1973 až 1989 vyrobeno celkem 459 kusů. Ovšem tyto lokomotivy nebyly pro všechny provozní výkony vhodné. Jedním z lidí, kteří tuto řadu tvrdě odmítali, byl i pan Moták, ředitel závodu doprava tehdejší Nové huti Klementa Gottwalda v Ostravě. Byl to právě on, kdo požádal o spolupráci Vysokou školu dopravní v Žilině, aby společně provedli sérii měření využití výkonu při provozu motorových lokomotiv v těžkém provozu hutí a z jejich výsledků a z vlastních zkušeností pak vytvořili oficiální návrh motorové lokomotivy pro hutní vlečky, který byl následně rozpracován až do podoby zadávacích podmínek tzv. Průmyslové lokomotivy. Mělo jít o čtyřnápravovou lokomotivu o výkonu přibližně 600 kW s vyvýšenou kabinou obsluhy a hmotností na nápravu alespoň 21 tun. Díky podpoře Federálního ministerstva hutnictví a těžkého strojírenství se projekt podařilo prosadit do výrobního programu ČKD a práce na lokomotivě s plánovaným označením T419-0 mohly v průběhu roku 1981 začít. Za výchozí konstrukční řešení nové lokomotivy bylo zvoleno provedení v té době připravované ověřovací série ponorek řady T457-0 pro ČSD.
Na konci roku 1983 vyrobené prototypy s označením T419 0, 501 a 502 se jim ostatně až na výrazně mohutnější a delší provedení hlavního rámu docela podobaly. Už první zkoušky prototypu prokázaly, že z pohledu trakčních vlastností nové lokomotivy plně vyhovují zadání. Jako problematické se ale jevily velmi těsné kabiny s omezeným výhledem. Před sériovou výrobou těchto lokomotiv tak proběhla další série zkoumání, kdy pro vývoj tvaru a prosklení kabiny, uspořádání řídicích pultů a dalšího vybavení kabiny byla v Nové Huti dokonce postavena maketa kabiny a části kapot na plošinovém voze, která umožnila doslova vypilovat vozidlo po stránce tvarového řešení, ergonomie stanoviště a výhledu z kabiny až k dokonalosti. Výsledkem je čtyřnápravová kapotová motorová lokomotiva se smíšeným elektrickým přenosem výkonu, tedy se střídavým trakčním alternátorem, usměrňovači a stejnosměrnými trakčními motory v podvozcích. Stroj disponuje jednou bohatě prosklenou vyvýšenou kabinou, ke které přiléhá zepředu dlouhá a zezadu krátká nízká kapota ukrývající strojovnu. V delší přední kapotě je uložen motorgenerátor sestávající z naftového motoru K6S230DR a trakčního alternátoru TA604, dále skříň s trakčním usměrňovačem a blok chlazení naftového motoru s ventilátory. Úplně v čele dlouhé kapoty je umístěn kompresor K3LOK3 s vestavěným mezichladičem. Kratší zadní kapota v sobě ukrývá elektrický rozvaděč, blok pneumatické brzdy a pak buďto komponenty a odporník elektrodynamické brzdy s ventilační jednotkou v případě strojů původní řady T419-1 nebo pouze ocelovou bednu s pískem jako zátěž v případě lokomotiv T419-0, které ještě elektrodynamickou brzdu neměly. Uvnitř kabiny můžeme najít dva dělené řídící pulty, každý pro svůj směr jízdy. Dělené jsou proto, aby měl strojvedoucí přes nízko umístěné okénko nad ochozem přímý výhled na nárazníky kvůli přesnému najíždění na vozy. V pravé části každého z řídících pultů můžeme najít ovladače brzdy pro lokomotivu i vlak, levé části vévodí především směrová páka a volant řídícího kontroléru. Hlavní řídící stanoviště spolehlivě poznáte především podle registračního rychloměru, který na vedlejším řídícím stanovišti chybí. V roce 1986 byla v ČKD vyrobena desetikusová ověřovací série lokomotiv čísel T419 0503 až 512, přičemž současně byla vyvíjena i drážní verze těchto lokomotiv v podobě známých špaget řady T457-1, dnes označených řadou 731. Lokomotiva T419-0511 byla zkušebně osazena elektrodynamickou brzdou, která se na tomto typu natolik osvědčila, že další stroje už byly, ještě spolu i s některými dalšími zdokonaleními, vyráběny v podobě vylepšeného provedení T419-1. Obě řady Bismarcku od sebe na první pohled rozeznáte především podle světel a vzduchojemu, zatímco starší typ T419-0 má poziční světla vodorovně vedle sebe a vzduchojemy uložené podélně v rámu lokomotivy nad naftovou nádrží. Mladší stroje T419-1 mají světla nad sebou a hlavní vzduchojemy uložené příčně v prostoru mezi podvozky a nádrží. Bohužel po politických změnách v listopadu 1989, které sebou přinesly mimo jiné i prudký pokles výroby tuzemského průmyslu a celkově nákladní vozby na železnici, klesl také zájem o nové lokomotivy. Do problému se dostala také sama lokomotivka ČKD. Ve výsledku tak bylo sériových strojů řady T419-1 vyrobeno pouhých 20 kusů, z nichž jeden byl exportován do Polska. Mezi největší provozovatele Bismarcku, kterým bylo později přiděleno označení řadou 729, patřily ostravské podniky Nová Huť a Vítkovice, dále Třinecké železárny a Východoslovenské železárny v Košicích. Pouze jednotky kusů pak odebrali i některé další podniky. Bohužel v současnosti se už životní cyklus těchto zdařilých lokomotiv blíží ke svému konci a některé z nich už jsou i sešrotované. Dnešní legendy jsme natáčeli s lokomotivou 729-605 společnosti Vítkovická doprava. A za měsíc na viděnou u dalších legend.
Technologický pokrok a zavádění nových moderních technologií zasahuje do všech odvětví železniční dopravy. Například od roku 1984 vystrojují československé státní dráhy rychlíkové a některé osobní vozy moderním zařízením kotoučové rychlíkové brzdy. Proti dosud používané špalíkové rychlíkové brzdě odpadá složité a těžké brzdové tyčoví i častá výměna brzdových špalíků. Tím se značně snižuje hmotnost zařízení a zjednodušuje se provozní údržba i kontrola. Minule jsme se seznámili se špalíkovou brzdou, nyní na pořadu brzda kotoučová. Její hlavní výhodou je nezávislost součinitele tření na rychlosti a teplotě a také menší hlučnost. Klidnější brzdění také podstatně zlepšuje kulturu cestování. Kotoučová brzda nemá brzdové špalíky. Vozy ČSD s kotoučovou brzdou jsou vystrojeny pod vozky GP200. Z jednotlivých zařízení rychlíkové kotoučové brzdy si ukážeme nejprve uprostřed spodku vozu brzdový rozvaděč DAKO BB1D, který je přírubově nasazen na přídavný ventil DAKO D nebo D1, spojený s pomocným vzduchojemem. Přídavný ventil je ovládací páčkou spojen s mechanickým přestavovačem osobní rychlík. K rozvaděči patří 9-litrový rozvodový vzduchojem a k přídavnému ventilu řídící vzduchojem 2,5 litru. Rozvaděč je potrubím a od spodku vozu gumovými hadicemi spojen s oběma podvozky. Jedna hadice spojuje rozvaděč s brzdovými válci, ostatní hadice spojují kontrolní zařízení zabrzděno-podbrzděno. Většina přístrojů kotoučové brzdy je umístěna v podvozku GP200. Na každé nápravě jsou nalisovány dva brzdové kotouče o průměru 590 mm. Každý brzdový kotouč patří k jedné jednotce kotoučové brzdy. Každá jednotka kotoučové brzdy má svůj brzdový válec. Důležitým zařízením je uvnitř zabudovaný stavěč odlehlosti brzdových čelistí. Jednotka má dvě čelisti, brzdící jeden brzdový kotouč. Každá čelist má dvě brzdové destičky z materiálu Osinek 3322. Jedna destička má plochu 175 cm čtverečních. V závislosti na rychlosti jízdy vlaku se při brzdění prakticky nemění součinitel tření mezi brzdovým obložením a brzdovým kotoučem. Proto nové rychlíkové vozy s kotoučovými brzdami nepotřebují odstředivý regulátor DAKO K. Je-li přestavovač v poloze osobní, plní se brzdové válce jednotek kotoučové brzdy nejvýše tlakem 2,8 plus minus 1 baru. Je-li přestavovač v poloze rychlík, plní se brzdové válce maximálně tlakem 3,8 plus minus 1 baru bez ohledu na rychlost vozidla. Vozy s kotoučovou brzdou konstruované pro rychlost 120 a více kilometrů za hodinu musí mít bezpodmínečně protismykové zařízení. Popisem a funkcí protismykového zařízení se však zabývá jiný instrukční film. Při úplných brzdových zkouškách i při dalších předepsaných zkouškách si musíme ověřit správný účinek rychlíkové kotoučové brzdy. U kotoučové brzdy je kontrola při poloze rychlík i osobní stejná. Kontrolujeme pouze požadovanou polohu přestavovače osobní rychlík a zabrzdění vozu. Toto zabrzdění kontrolujeme uprostřed vozové skříně, na níž jsou z obou stran umístěny ukazatele zabrzdění. Každý ukazatel má dvě okénka, pro každý podvozek jedno. Je-li odbrzděno, mají okénka barvu zelenou. Tento vůz má zabrzděnou ruční brzdu.
U kotoučové brzdy působí ruční brzda ovládaná kolem ruční brzdy z představku vozu pouze na jeden podvozek. Je odbrzděno. Zabrzdíme-li ruční brzdou, má bližší okénko barvu červenou, okénko druhého nezabrzděného podvozku zůstane zelené. U některých vozů, například BMEE, je vedle ukazatele tlakové brzdy ještě zvlášť ukazatel zabrzdění ruční brzdy. Ten signalizuje zabrzdění nezávisle na tlaku vzduchu ve vzduchojemech. Hodnoty brzdící váhy pro režim osobní i rychlík jsou uvedeny na přestavovači. Kromě toho mají vozy ČSD tyto údaje uprostřed obou stran vozové skříně. Vozy BMEE řady 2138 dodávala vagonka v Budyšíně v letech 1986 až 87. Měl 11 oddílů s celkem 88 sedadly. Mohly jezdit nejvyšší rychlostí 160 km v hodině. Byly dvakrát zásadně rekonstruovány. Nejprve v letech 94 až 95 na řadu BMEE 248 a následně v letech 2014 až 2015 na BDM PEE 233. Jezdí dosud. Ukažme si ještě výměnu brzdového obložení kotoučové brzdy. Za maximálně povolené ojetí považujeme dosáhne-li síla destičky na nejtenčím místě 5 mm. Obě destičky v čelisti vyměňujeme současně. Nejprve uvolníme pojistku regulační růžice stavěče zdrží. Růžicí pak zvětšíme odlehlost brzdových čelistí od brzdového kotouče. Uvolníme ve spodní části pojistku zajištění destiček a vysuneme ojeté destičky. Do čelistí nasadíme nové brzdové destičky. Pomocí regulační růžice vrátíme čelisti zpět. Odlehlost destiček od brzdového kotouče 2 mm se nastaví automaticky. Obložení kotoučové brzdy má podstatně vyšší provozní životnost než brzdové špalíky. Tato životnost dosahuje 150 000 i více kilometrů. Proto brzdové destičky vyměňujeme většinou při periodických opravách vozů, železničních opravnách a strojírnách. Vystrojení rychlíkových vozů kotoučovými brzdami je opravdu významným krokem vpřed. Jde jen o to, aby toto moderní brzdové zařízení v osobní dopravě československých státních drah brzy převládlo. Původní kotoučové brzdy měly ještě jednu nevýhodu. Brzdové destičky, podobně jako u automobilů, byly z karcinogenního azbestu. Dnes se používají kompozitní materiály. V příštích úžasných návratech se vrátíme k bezpečnosti práce, tentokrát u traťové služby. Zhruba půl hodinka, jako vždy, utekla rychlosti mezinárodního rychlíku a jsme téměř v závěru tohoto vydání magazínu Pozor vlak. Ale ještě si dáme tradiční soutěž, tentokrát o knihy Odcházející železnice a Honzíkovy cesty Vlak vedoucí z Loukostu pro tři z vás. Otázka zní, kolik výhybek najdete na zahradní železnici Roberta Dujky z Biskupic? Správné odpovědi posílejte do 15. ledna 2023. Co popřát do nového roku 2023? Především zdraví, štěstí a hlavně, aby někteří lidé dostali rozum a svět se vrátil do běžných kolejí. Mějte se krásně a železnici zdar. Už jste viděl nějaký dítě zlobit? To je můj syn, takže vím. Je tu rychlý přehled? Dobre. Kolik výhybek najdete na zahradní železnici Roberta Dujky z Biskupic? Správné odpovědi... Kurňa. Ahoj všem. Doslova revoluční lokomotivou se pro provoz ve vleč... Kecám. Já si to nepamatuju, to první je tu.